Všem a vítám vás zpátky u hry Assassin's Creed Unity, konkrétně 8. díl naší Let's Play série. A normálně tohle říkám na konci, ale myslím si, že je třeba, abych to říkal i tady na začátku, pokud mám ještě vaši pozornost. Pokud chcete mě podpořit v natáčení, tak je to velmi jednoduché, jelikož tady momentálně v době natáčení nemám žádný příjem z YouTube, ať už je to reklamy či členství, takže prosím, zanechte tady palec nahoru, komentář, odběr, tím mě podpoříte v boji proti YouTube algoritmu, aby mě víc doporučoval. Takže jsme kde? Hlavní úkol je tady. Stříbrotepec, jasně. Dneska se koukneme trošku na ten hlavní příběh. Jak jsem říkal, tuhle tu hru rozhodně nemám v plánu dělat na 100%. Dokončovat všechny ty mise a tedy. Jak jsem psal v odpovědi na jeden komentář, neplánu. Nostradamovak. Tajemství jsem napsal, že samozřejmě je možný, že udělám nějakou special epizodu a podobně, ale ne. Nespovídejte na to. Nespoléhal bych na to spíš ne, než jo. Můžu se rozhodnout pro speciální epizodu, kdyby jsem se snažil řešit, jo, s tím, že bych je neměl nastudovaný, co mám tam dělat a tedy, ale rozhodně v epizodách normálních je řešit nebudu, budu dělat možná nějaký vedlišáčky a to bude asi tak všechno. Každopádně mi se stříbro tepec. Máme zjistit něco o tom chlápkovi. O Francoa Tomasi Germainovi, který vyrobil zbraň, kterou zabili Monsieur de Lesir. Takže mu udržíme menší návštěvu. Hlídano templáři, jo, kurňa. Well, that's not suspicious, is it? Hlavně kousek od ní je temple. Nature main a dveře. Dobrý, ale já nechci s váma bojovat, strážníci, víte? Je dobře, že jste se předtím pobili s těma zvejma, ale já k ním nepatřím, jo? Rozložení ovládacích prvků. Jo. Máme dělat úspěšný lockpicky. Nevím, proč mám teď následíš přesvědčení, ale když. Vážně jsem failnul jednoduchý lockpick.
dá spíš lockpick, protože je jednoduchý a velmi jednoduchý nás teprve čekají. Pojď to proskoumá gole. Tohle úplně funguje, co? Tady jsou další dveře, které můžeme odpytnout. Se mi líbí, že to člověk tady dělá v zakázané zóně. Může si odpikovat dveře, odvírat je a nikomu to nepřijde divný, že se najednou otevřou dveře a nikdo. Máte to blbý. Tady jsou další dveře na lockpick, to je dobré. A nevím ani proč se tady plížím. A tamhle je Germain. A tady jsou poslední dveře, které potřebujeme odpiknout. A máme je na 100%. Jako já mám strašný problém trefovat tady tohle. Zatímco těžký, ne. Co jsi říkal? Je tohle tvé patriotický postoj? Takže, François, jdeme si pro tebe. Monsieur Germain, silversmith. Thank God. They've been holding me for months. Please, get me out of here. First, I need to know about this. Všimli jste si jeho očí? Tell you all I know once we're away. But we must leave before the guards return. Fine, let's go. No, they'll be watching the front entrance. We'll have to go downstairs and across. Follow me then, and stay quiet. Takže léte se, jo. Tady to není tolik vidět, ale v té kasceně to bylo pěkně vidět. U koho už jsem jenom viděl dvě různobarevné oči. Hezky, že se to mělo Arnoho setka říkali na začátku. Jak se mi líbí, jak se tam objeví ta krev a pojď zase změní. Nahoře otevři okno a hned fruky. Takže ho máme ubrání, tam má 75 000. Tak za chvíli si můžeme dovolit novou zbraň.
Ty vole, furt nevím, jak se brání tady těmhle útokům střecky. Kromě toho, že ho rozsekám. Follow me. Of course. Zajist. Ty vole, to je tak... Ale nebudu vám to tuplat. Myslím si, že jste asi poznali sami, co je Mr. Germain zač. Je to mudrc. Takže to je ten mudrc, se kterým se měl Arnold setkat. Ale jaká je role v příběhu? Jo, to vám neprosradím. To by totiž nebylo pak ono. Ale kdyby to byl spoiler. To, že to je mudrc, už je poznat podle očí. Krev všude na okně a tak dále. Ještě tu je, jo? OK, tak teď tady vydrží. Hold on. Zabijte granáte a to. Prostě klasicky stoicky, tak jdeme. Ty vole, Arno už se tref. Germain, change of plans. No need to do anything foolish. Let the silversmith go. Stay back. I'll be good. I done only what you had to come. We must go. Yes, of course. Oh, no, za k tomu, co všechno se byl v minulosti, mrče. Co všechno byl mudrc v minulosti, včetně Bartoloměje Robertse, tak si myslím, že jeho skutečnému já tady nějaký zabíjení není cizí. Já jsem z nějakého důvodu furt se snažím pět F-kvěstřet. Yes, of course. Yeah. I made the first some years ago on a private contract for a man called a Frenier. That seemed an unusual commission. I confess curiosity got the better of me. Recently, I started to look into Lafreniere's background, and what I discovered, you wouldn't believe it. He's a Templar. Is that what you found? Yes. I believe so. I didn't know how to take it. In any case, I was careless, and Lafreniere found out about my schemes. Kept me under house arrest ever since. I do as he bids. Weapons mostly. Where can I find him? Well, Frenier is a very difficult man to pin down. Not long ago, I overheard him talking about protecting the shipments at La Halle aux Blés. Sounded ominous, whatever he meant. I may ask, why are you so interested in him? He killed someone very dear to me. I want to know why. I see. You have my sympathies. They will come looking for you again. Make yourself scarce. Yes, I believe I might. Okay. Dva dovednostní body, super. Teď kopajeme trošku hlavní příběh, aby jsme nabrali ty dovednostní body, no. Kardu tady necháme.
Dovednosti, budeš blízkat, nechceme, zdraví. Já toho nepotřebujem, nenápadnost. Maskování, ne. Já, takže musím dokončit pátou sekvenci a pak se tam budu odemykat teprve věci, ok, takže. A potřebujeme si teda odemknout hlavní sekvenci a hlavní mise další je tady. Oh. Vím, co je to za hlavní misi. A vím, co se při ní stane. Samozřejmě tohle jsem hrál de facto dvakrát tuhle hru. Jenom jsem ji nedohrál. Ji už jo, a zvládne samozřejmě trošku jeho tak roula. Jeho průchod. Takže je Lafreniere. Ale ne Alexis. No dobře. A tohle nebyl civilista, to byl zloděj. To je v pohodě. Vratře tady. To je dobrý. Peněz máme dost, takže si můžeme chvíli koupit zásoby, o které jsme přišli. A pojďme se podívat tedy nahoru, co tady má Lafreniere za lubem. Takže, že by Lafreniere se chtěla stát novým šéfem templářů místo Monsieur de Lesire. Le Allé aux Blés. Určitě jsem to vyslovil 100% francouzsky správně. Neexistuje šance, že bych se netrefil. Lafreniere. Alexis Lafreniere score power play goal and Rangers lead 1-0. Jo, zase. Zabití pistoli. Dobrý, tak jsem vyplýtval podanou porci munice, aby jsem dosáhl jednoho killu. Nechápu, jak se mi povedlo jen netrfit do hlav. Hej, mon ami. Number of guns. Lafreniere was planning something big. Capitano. Tak, Capitano smazán z hry. Kochení. Víte co, pánové, já si vylutuji vás. Nebudu už něco udělat. Dobře, takže si vylutujeme tady kolegy. Co se ještě spawnli? Šálek za 11. A těch liber. Ta ragdoll fyzika. Doufám nějaký ty kusy munice. Než cokoliv jinýho. A já se mám smůlu prý. Hlavně, že mají třeba dýmovnice na maximum. Lek, dobře, ten se hodí. Don't even
Tak, to by byla další konkurence vyřízená. Ještě někdo chce semka se podívat na nás? Jestli ne, tak já budu pokračovat dál s hlavním úkolem a já nejprve sabotuju. Může mě zvolen, ať si nebudu dovat kamera. A máme jít nahoru do prvního patra, jo? With all this, we could take on an army. I'd like to see them try. Hej, kluci, vy jste fakáte jde. No co? Tak, to je byl snajpršný, co? Možná on bude mít munici. Ne. Mimochodem je tady žebřík, kdybyste se ptali, vím o něm. Prověřit. Whatever he's planning, it's big. And now I know where to find you, Grandmaster. It hardly seems safe just to leave these lying around. Promyslel jsi to dobře? Nom de Dieu! The powder stores, they're going to blow! No, of course it can't be that easy, can it? Nebyle. A že bys vyskočil třeba skrz skleněný okno? Jo, tady jsem si vzpomněl na... On skočí rovnou dolů do těch výbuchů. Rozhodně se nedržel Ečko. Tak jo. Tak, první. To je těžko, takže dobrý výbuch. Maybe I should have thought this through. Jo, to si měl. Takže páně si chvíli. To co? Ano, víš, co říká jedno ze tří pravidel asasínu. A nemyslím teďko ani to, že tlačepat se nedotne krve nevinného. Čili se máš skvíle všem naučí. Ale mám na mysli to, že prostě budeš nikdy nezkompromitovat bratrství. A obávám se, že tohle to je kurva kompromitace bratrstva, za tohle tě rada chválí. Takže to vyznamenání a rovču na letním síle a jim Francie můžeš asi půjdu zapomenout. Jinak to je zajímavý, jak to. Já to přichází o hitpointy. To už má tam nebouba. Ty prde. Tady jsou jahubi. Kdy to říkám? Kdy to říkám, že se porušil toto přikázání bratrstva. Kročili jste do zakázané oblasti. Good. They've set me with a rich...
Ty chlapci. Já jsem chtěl zapíchnout toho zlé hajzla. On mě zavraždil. Wow. Takže jak jsem se trošku zpřímal, tak jsem asi možná mimo obraz. Jako vážně? Jako já vím, že jsem měl málo hitpointů, ale jsem si říkal, že aspoň rád ještě tanknu. No dobrá, si potřebujeme trošku lepší zbroj. Naplňuji všechno, co potřebuju. Já se vrátím do Café Theater. A to z toho důvodu, že chci kouknout, jestli tam nahoru nejsou nějaký penízky, třeba takovejch, já nevím, 45 000. Já jsem si mohl koupit třeba lepší hrudní zbroj. 100 000 jenom, jo? Tady 100 000 jenom. 10 000. Jo, prachy to rozhodně nejsou špatný, ale... není to to, co bych potřeboval. No. Ukáž semka, rychle cestovat. No, pojď. A když se ptali, proč tady u toho zívám, no tak... je půl jedný v noci. A... to je vášního hlupu tomu, že... takže je sobota v jedné noci. Že potřebuju na video zrendrovat a nahrát na YouTube ASAP, aby tomu jste viděli normálně v 6 hodin večer. Já bych se samozřejmě nechal na dopoledne. Já bych se neměl takový čas. Já spíš nevím, že jsem nejlépe ten čas, co jsem možná na to měl. A já jsem to třeba při Indy. A jsem to zrendroval a nahrál. Každopádně natáčím teďko a to je to jediné, co vás zajímá. Prorok pařížských zednářů. Chertain Lafreniere schovanosti u hřbitova neviděná, tak zapytala a OK. Žádná synchronizace očividně. Arno, mimochodem, schválil ti koncel tuhle tu vraždu? You'll be reinforced before the master arrives. We'll post snipers on the roofs. The instructions are all here. Get to it. Think we should go with them? The master's elite bodyguards? I think they can handle it. Suppose you're right. I'd better find myself a place to wait before the rest of them arrive. Okay. Vůdce vypadá jako šéfík, ale jako je jasný, že tohle to není konec. Protože za prvý vůbec jsme skoro jako neměli nic s Elise, jako s žádným myslím nic takovýho, která
byla v trailerech propagována jako důležitá postava a za druhý, že bychom měli víc templářských velmistrů, jako to bylo v Revelation, kdy jsme vlastně zabili toho Byzantince a pak se zjistil, že Ahmed a strejda Sulejmana je taky, je no, hned nový velmistr. Uvidíme, uvidíme. Každopádně Lafreniana to vypadá. Chci jich pomoci. A čtyři zvončeky, OK. Hlavní zbraní bude skrytá čepel samozřejmě. Ty vole, tady. Tady je kostí. Tak. Tady trošku odvedeme pozornost takto. Kam on tušíš? Rozhodně chlapi posykaný skrytou čepelí rozhodně nepřitáhnou pozornost templářů. Protože kdo jiný než asasín Shay Patrick Cormac by v současné době mohli mít právo užívat tuto věc. Pesa hra není rozbitá. Vůbec, Ubisofté. Ještě mátí, jo? Tak pojď sem, kamaráde. Ničeho se neboj. Nechci na tebe plýtvat skrytou ta. Na tom bejdu. Trošku krytý vegetaci dokonce. No pojď. Did he make a sharp turn somewhere? No dobře, kamaráde. This shows exactly where Lafreniere will be every step of the way. He couldn't have made it easier if they'd tried. Got you now. Získám orientační plán. Jo. Musí být anonymní, aby si mohl zabatovat von. A proč kurňa? Protože někdo tuší, jde zhruba možná sem. Jo, takže tady mám asi už vydubatou cestičku, kudy bude Lafy chodit. A když to tady krásně všechno poumíralo. Co se jí do krypty. Prostě jestli nevíme, proč začínají ustupovat ty hrobníci. I'll gather up the others. We'll hold position here. Cover your escape if you need it.
OK, díky pánové. Máte tady ale pár nových zákazníků na pohřbení. Dokonce i petardy, jo? Tak jdeme počkat na Lafreniera. I love it when the target comes to me. A jako by se chci ulovil hodně. Where are you going? Soil yourself? Need a change of britches? No, rozhodně vypadá důležitě. Nový velmistr. Truth is in peril, my brothers. She is beset on all quarters. Jacobins lay her on the rack, cruelly breaking her to their populist agenda. To je napravdu. False prophets go among the people, promising liberty, equality, fraternity. Bastards! Within our own order, false brothers would see us abandon her and throw in with the very forces we strive against. And always, always the assassins lurk in their shadows, watching for signs of weakness. Traitor! Our enemies believe that by taking our weapons, they take our power. I think the friends of truth are not so easily dissuaded. He pissed off in a hurry. Must be hereabouts. But where? Já potřebuji, aby někdo z vás šel semka. Pořádně. Tak jo, aha, jenom jeden ho zabít skrytu. Hey, you there! Stop! Fungovat. Pojďte někdo semka, prosím. Turn, Colton.
No, povolal asasín, no, což je to, co má dělat. Je ten parský velmistr. Potřebuji jednoho tamparskýho blbečka. Myslím si, že to bude fungovat výborně. Ty vole, to je strašný clusterfuck. Nebo šli ty totiž. Kouřový bomby. Takže to zkusíme vzít takhle. Jo, našli jste mě. To je šikovný fakt. Tak, a váš velmistr se tady válí na zemi. A končí. Then rise, my brother. And be welcome. Okay. You don't trust the man, do you? Mirabeau is a good man, an honest man. Mirabeau is a self-aggrandizing drunk. Do not forget who is Grand Master here, Lafreniere. Take this to Grand Master de la Serre immediately. Deliver it to him in person. Počkejte, ten fit fact. O který jsem přizali dopis pro mě. We have a problem. Christophe is feeding information to our enemies. We must assume this location is compromised. We'll have to move up our timetable. Gather the men. We strike Hotel de Beauvais tonight. Ty vole, nestřílej do mě. To je vyloženě sportovní chování tohoto. Tady jste asi zabili někoho blbě. Kurva, do piče. Počkej, jde si... Do prdele, jak rychle nabíjí! Jsi až piču země. Děláš si ze mě piču, ne? Traitors!
Our enemies. He pissed off in a hurry. You won't get out. You're mine. Friends of truth. Easily dissuaded. Your revolutionary days are over. Pojď, pojď, pojď. Arno, to jsi už mohl vzít. Ty vole, ta je taková clusterfuck, myslím, když to chceš dělat na plnou synchronizaci. Přestaň ty do mě střílevy, kreténi zasraný! Přestaňte do mě střílet, vy kokoti. Tak, výborně. Částku kotenstva jsme právě zlikvidovali. Ale tohle to je nejkokotčtější mise. A zase, máš to udělat krásně potichu. Jak to máš dělat krásně potichu? Jestli tě hned přijme 30 miliard jiných kokotů. Kurči sika. Je mi jedno, že jste spíš. Templáři, kteří jsou proti uzurpátorovi. Ale stejně. Se ten jak nabíjí rychle, ne? Ty vole, prostě kolik těch snajperů skurvených šniclů mají. Nejskokočnější mysl. Tvoje, Johanka Sarku dorazila a přísletí mi. Tak si pěkně z vás naberu zásoby, o kterých jsem už přišel. Ty vole, tohle je taková nejdementnější mise a myslím, že je nejhorší celý hry a proto si ji taky kurva pamatuju. Dementní je to, co dělal v předchozí misi Arno, a tohle to je ještě dementnější, protože to byl celá očividně někoho, který se na rebeli mezi templáři nepodílel a očividně nešel po krku misi Dilesir, když ho chtěl varovat dopisem. Co je? No, tady potřebuji vylutovat, a jestli co pozorující mě byli. Prostě chci.
taky. Prostě je výškovej. And be welcome. You don't trust the man, do you? Mirabeau is a good man, an honest man. Mirabeau is a self-aggrandizing drunk. Do not forget who is Grand Master here, Lafreniere. Take this to Grand Master de la Serre immediately. Deliver it to him in person. Yes, Master. Master, we have a problem. Christophe has been feeding information to our enemies. We must assume this location is compromised. We'll have to move up our timetable. Gather the men. We strike Hotel de Beauvais tonight. Tak. A co měl u sebe? Svíčku. Zezivěl podkovu. A šest. O, jeden lék. No jo, se utrápili záda tak, aby ho tolik neboleli. Jo. A tohle Arza asi posral. Ale máme to dokončení. Pátá sekvence, třetí vzpomínka. Initiate Bishop here. You're in good shape so far. I'd like to give you a little boost. We've made a major breakthrough on our side. Through deep data analysis, we've discovered that the sage we're looking for was a Templar Grandmaster, the same man Arnaud was hunting. It doesn't get much better than that. There, everything's been updated. Use them wisely. We'll be in touch. Germán je templářský velmistr? Protože jako už jenom podle očí bylo vidět, že je to mudrec. Tyhle, já jsem zapomněl, kdo byl velmistr a sorry, že jsem jako to teďko řekl. Na plnou hubu. Ale... Každý, kdo dával pozor ve čtyřce. Musel podle očí poznat, že Germain je mudrc. A oni čítají drobnou bombu, že... Že je to... Že je to telpářský velmistr, OK? Jako je možný, že jsme většinou někdy. Ale... OK. Rozhodně kupujem. Záchranný kotol. Dvojitá zrušná E. Ty pičťo. Tak, od toho 20. Takže teďko bych měl mít možnost odemknout všechny mise. No, očividně máme jít udělat hlášení radin. Která bude určitě nadšená z toho, že se Arno udělal nepovolenou asasinaci. Tak, ještě 6 událostí davu Arnolde k Doriane do piče. Můžeš prosím tě proskočit tím oknem jak normální asasín. Kolik jsme si vyzvedli? 10. Další za 6 minut. No, 7 spíš. OK, tak to je kurva bomba, co nám tady jen tak hodil Ubisoft. Na slavíčko, bratře. To nás bude dlouho pro nás dovat. Nechceme dělat potravní řetězec. Plníme všechno. Oni budou tady nahoře, jak obvykle. Pokud se nepletu. Takže se pletu.
Klub jak... Aha. Půlnoční útok na hotel Bivoyas. Aha. Takže Arno nejenom, že prostě jako zabije si důležitýho templáře jen tak bez povolení rady, ale zároveň se rozhodne, že bude dál pátrat na vlastní pěst. Jako proč ne, Arno, ne? Přece ti jsou asasíni známí, že si dělají vždycky, co chtějí. No dobře, jako tak nějak to vypadá u většiny asasínů, jo, jako co jsme hráli, ale... Hele, už jsem veterán. A mám 4 diamantíky. Kamaráde, řekneš mi, jak jsme na tom finančně. 95 tisíc. To znamená, že tam ještě nějaký chybí pěkně. Ale Arno si prostě ještě říká, seruje tu. Jdu na dýchaných templářů. Ale tady mi svítí prostě tahle ta mise. Jo, to je kooperativní mise, to je jasný. A prostě mi tady ta další mise, co by tady měla být, nesví. Tak zkusíme, potravní řetězec. Let's see it done then. I have a mission for you. Moment. Nastavení. Nastavení hry, denní doba. Ne, to není ono. Tohle tak úplně nechci. Aha. Hrát společně. No, já skoro nepotřebuji. Sledování postupu, jo, kooperativní mise. Ne, nechci padat hlavy. Oh, come on. Jako vidíte, jak je to Unity retardovaný? The law of suspects has started a wave of paranoia. One wrong word and you're a dead counter-revolutionary. Citizen. Get to the notebook. No, už jsme zachraňovali. Katon's notebook is a... Ukončit misi, ano. Ty vole, prostě to je tak retardovaný, že ty se ani nemůžeš vybrat a všechno tohleto. Já nechci, aby padaly hlavy. Co jsem vám to kurva říkal. Takže kafe lečáte. A jak jsme na tom časově taky, jo, vidím, že máme téměř hočku. Lovely day, ne, pěkně na hovno. Protože hraju Unity, z toho abych hrál Horizon Forbidden West. Tak jo. Prepare yourself then. Takže, sledování postupu, kooperativní mise. Jo. Takže se to tam musí vybrat přímo, co chce hrát i za tu misi. Paris, 1792. The city is starving. Red, please. Get back. Get back. Food was coming into Paris and then somehow disappearing on its way to the market. Let's go. Templars. Fortunately, someone decided to follow the food chain. There are winds in Maricor, taking matters into her own hands. Let's tell the royals that our families
must eat too. The demonstration started out peaceful, but became violent as people got desperate. Let's kill these bastards! Paris turned on itself. Citizens rioted, accusing merchants of hoarding food. All I had to do was guide. The riots kept the people angry and the city unstable. Exactly what the Templars wanted. Find Maricor and secure the food supply. Jo, tak ležel naproti to, tomu boju. Anna Josephine Terry, jo. Ale to nezní jako běžná tam, běžná žena. Chtěla být operní zpěvačka, jo. Ženský pochod, bla bla bla. Ženský kostým, pásky, kouka, pistolí. Brisota, jo, a žirolistů. No, a rok později zabiju jakoby. No, no, žirolistři taky nebyli žádný. Maricor sent the assassins a message, but she went after the Templars alone. You need to catch up to her. Ano, ani žerovi se jakoby nebyl svatoušci, co se budem. Musí být anonimní, jo? Jestli máš takovou nahodnou mužku, kamaráde. Nevím, proč zrovna tebe udělat snajprční sám, ale budíš. Našel jsem jí jídlo a nachází se v čísle 5. A žije? Žije číslo 5? Dozvíme se jí za chvíli. Hej, kámo. Pojď sem. Je tu, mám pivo. Věř mi, kámo. Ne? No tebe neostřem, tak jo, tak. Když tam ten tam přiběhne na pomoc. Tak na maximum. Tak, děkuji za asistenci. Maricor's location. Oh, hell. Coming for us now, are you? Ani nevíš, jakou máš pravdu. Arnolda, je to byla krásná zůstá se střílace, co jsem sklepil. Se o slatvením byl tak silný, že mi vypínali vlastně na jednu dvě rány. Protože to je mise z nízké obtížnosti. Tak, nicméně tady nám to šlo dobře, tady už moje HPčka a pancéřování trošku vydrželi. Já samozřejmě budu potřebovat lusčí kůži, skill, abych
nebo vylepšení Arna, abych dokázal tankovat lépe. Protože jak to je tak... Stop, jo. Jo, vidíte, že tady najednou dostávám poměrně málo poškození u nich. Jo, ty stojí. A víte co, kluci, už mi to sere. Takže tady prostě za mě ten kombat je asi jeden z nejhorších. Díky tomu, že prostě člověk se musí krýt z mnoha stran a ještě mu nepomůže, že tady nemá pořádně uhyb vícu a když člověk začne dělat dokončovačku, tak je prostě v ní loklej a nemůže prostě uhnout kulce. No. Ale že to i nemůžeme. Arno dovnitř, jo, výborně ty hňupe. Stačilo by počkat chvíli a... Ne, musela bych čekat na překvapku. Bastards found me as I was trying to get out. Now they'll be watching for us. It means we have to move quickly. I've been tracing this group for more than a month. They've been stealing carts all over the countryside. People are saying the farmers are hoarding food and fixing prices, but it's not them. The National Assembly wouldn't believe me when I said there was something else at work. They tried setting a grain price to solve the problem, but I've got the name of the woman behind it all. Madame Flavigny. Supposedly, she's a couturière with a shop in Léal. She's not a couturière. I'm glad someone is finally taking an interest in helping. I can't take down all of her agents by myself. Dobře. A pojďme trošku rychle, nebo se tady budeme zdržovat? Ne, jak se to dělalo ze spalno? Je tyhle ty já se ze spalno jel. Tyhle musím zachránit to, co ještě nezmizelo. Protože než ona nikam dojde, tak máme dostatek času to trošku polútit. Co bastardo, přišli jste na piknik? Ženská běží, ty vole, já jsem zvyklý, že F-kem se přebíjí, tak chci přebít. Možností 2-1 proti chlápkovi. Následujíc. Dobře, naše to není dost tak těžký, ale... Už...
Hej, kurvy. Chcete něco prozradit, že předchůdkyně v dalších dobách asasinům pomáhali, že buď bojovali, nebo aspoň zadržovali nepřátelé, a vy zdrháte. Takže jako nic moc prostitutky. Quietly? Ty vole. Nikdy jsem nepodepsal to, že máme něco vyřešit. Tiše. Tak jdeš? Výborně. Jak má jak knockout nejdřív o základu. Zabít templáře na tržiště, OK. Nelíbí tohle nakopnutí, jak se ho prostě připraví na zem a pak ho zapíchne. Takže je na tržišti, jo? No, ty si ty nebudeš mít klienty, sorry holka. Olic. Čtvrce vlasí. Jeden je blíž rejdál, OK. Dostaneme oba. Začněte se objevovat i templáři, nový agenti. Looks like Flavini isn't here yet. I'd start by shutting down some of her pals. Au, au, au. Jdeme po policajt. Cejtovský. Prostě nemám na to, jak tady člověk nemá šanci reagovat na ty zase útoku a jak Arnu dělá ty široký útoky a všechno. Protože jako jo, vypadá to efektivně, ale ty prostě rozmachy. Jako fakt někdy sledujte, jak Arnu široce mácha. Chá tím mečem, jo. Prostě nejsou to efektivní útoky. Do PvPčka by to možná bylo OK. Dalšího templáře. Jako, jo, vypadá to úžasně, ale prostě ten bojový systém je za mě na hovno úplně. Protože
prostě jako nemůžeš pořádně uhýbat střelám, jo, jako za mě chtěli zkusit něco novýho a posrali to. Já zase jsem neměl úplně čas. To je prostě ty šnajpršný slovo. Píči! Jak prostě? A já mačkám ten fucking úhyb a Arno... Si tam něco šolíchá? Ne, jako tohleto mě kurva sere prostě. Já chci, aby Arno se vyhnul tý kulce a od... Prostě ne kokotí farma tohleto, tahle ta hra. Prostě to je nejdementnější hra ze všech Assassin. V trojce je aspoň solidní kombat systém, když člověk do toho nějak pronikne. Sice není ještě tak dobrý jako ve čtyřce. Ještě nebyl tak vylepšený, ale... Tohle je prostě kokotí. Hele, vím, jak mým je prostě kombat systém v syndikátu, ale come on. Tohle to je sračka všech sraček, tenhle ten. Co tady prostě Ubisoft udělal. Ne, žádný kámoši. Velký, jenom malý. Jenom malý hovna. Jako prostě jste viděli v té epizodě, že několikrát do mě stříleli nějaký nepřátelé a v klidu nedáváme nevíc nic. A pak se objeví nějaký snajpršný co proti vykempení, který dává pomalu půlku HPček na ráno. No. Nestáším tohle tu hru. A čím víc se děje u tyhle ty sračky, tím mám větší chuť. Udělat jenom skurvený hlavní příběh a pak se na to vysrat. Žádný vedlejšáky, žádný Nostradamus, nic. No to jenom říkám dopředu, abyste se nedívali, kdybych pak najednou rozjel hlavní příběh, udělal ho a nazdar bazdar. Víc mě nezajímá. Protože za mě je ten kombat systém strašně odpadavý. Na ty šperháky. Koho za mě tohle kokotí úplně. Tady jsem mi vynechal tím tomatem tu. Je synchronizační bod očividně. Mise. Jsem zapomněl, že tady to jsou tyhle ty kokotiny. Tak... J'espère que vous avez une bonne réplique.
údajná šička je dole. Počkej, musím zapomnět, kde je tady šatka. All done. I'm good. Tak. Jo, ty jsi kokůzku zasekl, viď? Tak, po osobní pomstě můžeme okrást tady ty, co okrádali lidi. A hlavně obchodníky o životy. Pascová maska za 24, pomůže 26, ty vohoda. Já dobrý prv. A ten mouku, ty vole. Hajzlo schromažďovací. Já už se tady někdo načuká výborně. To jsem rád. Prohlašuju toto za absolutní kokotickou misi, která by měla být spálena spolu s celou hrou jménem Assassin's Creed Unity. Všechno prači. Děkuji. Ano. Času na unik mám kolik chci. Ty vole, hodina 22. To je vole, to bude zase render. A co? Tutorial nahrávat na YouTube ráno? 9 možná? A budu rád, když se to stíne zpracovat na 6. večer. Nice work. Maricor will make sure this food gets to those who need it. Arnova na míru šutáka. Nějaký odvod jsem nedostal další dvě části, asi protože jsem nezískal všechny ty body nebo co. Ne, za mě je to kokotinec prostě tahle ta hra a se hodně blízko tomu, abych to tady prostě jenom projel na hlavní příběh. Protože prostě mě to sere. Nechci nápadnost. Se dvoučnou dvojitou asasinaci. Jo, takže tohle je můj názor na tu hru. Nesnáším ji a je to za mě skurvená pičvina. Jo. Ještě si vybereme peníze, doufám se vám i přes mé rejčíky, dnešní epizoda líbila, pokud ano, nechte tady prosím pás na ruku, komentář, odběr, v kubisku, Facebook, Discord, Twitch. Doufám, že se přidáte a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa, ať už to bude Vodko, Assassin, Horizon Forbidden West, či nějaká jiná hra. A do té doby zase někdy aloha.